Ale diplomaticky, jo? Neboj, Václav. No. Pane Kjob? Pardon, kluci už jsou trochu nejvozní, tak se nechají ptát, jestli už jako budete připravený. Hele, tak zaprvé jmenuji se Krop, ne Kjob. Já vím, pane Kjob. No, a za druhý, tady vůbec nejde o to, kdy já budu připravený, rozumíš? Tady je šéf Bobík, takže až on se bude cítit dobře, tak pak se pojede. Tak mu když tak trošku domluvte, aby se kluci v újezdě stačili aspoň trochu rozkopat.